Ženy a dívky jsou často oběťmi různého druhu násilí, které se liší od běžných útoků vedených na muže. Jedná se o sexuálně motivované útoky, domácí násilí, týrání a podobně. Ženy jsou navíc v obraně znevýhodněny proti mužům. Na kurz sebeobrany je možné zavítat také v Mladé Boleslavi. Tak sebeobrana pro ženy má určitá specifika, protože ženám hrozí trošičku jiný nebezpečí než chlapům na ulici a my se při tréninku sebeobrany žen snažíme na tyto situace reagovat a ten trénink jim přizpůsobovat podle jejich potřeb. Bránit se vždy můžete v podstatě vším, co máte zrovna po ruce. Mezi sebeobranné prostředky můžeme zařadit vlastně všechno, co během dnešní doby používáme. Například knížka, desky, hrníček, klíče od auta, ale že nám doporučuji hlavně pepřové spreje, protože jejich použití je jednoduché a opravdu efektivní. Je ovšem lepší být připraven, ne překvapen, a proto je o kurzy v dnešní době zájem. Je samozřejmě správné je absolvovat s odborníkem, který má certifikát. Tak samozřejmě mám vystudovanou vysokou školu zaměřenou na sport a zároveň mám teda specializaci instruktora sebeobrany druhé třídy a zároveň teda specializaci na děti jako sportovní instruktor dětí a mládeže. A strážník městské policie se věnuje každému zájemci. Vede například také kurzy sebeobrany pro neslyšící. V minulosti jsme realizovali kurz nebo respektive seminář zaměřený na použití pepřových sprejů právě pro skupinu neslyšících od věku tuším 35 let do nejstarší tam byl tuším 71 pan. V tom kurzu jsem si uvědomila některé věci, které jsou vlastně v životě, v běžném životě používaný dnes a denně a nepřemýšlíme nad něma a teď si uvědomuju, že trošičku na některýma věcma je dobrý se zamyslet. Za mě jsou kurzy velice dobrý, přizpůsobují se i individuálně každému člověku, já mám třeba problém s koleny, takže se na to bere ohled, což je pro mě velice příjemný, protože na některých kurzech se na tohle ohled nebere. Pokud se chcete kurzu zúčastnit, stačí se přihlásit a dorazit na první lekci. Je to jednoduchý, stačí následovat buď na Facebooku sebeobrana.jk nebo navštívit stránky www.sebeobrana.jk.cz.